Katka Sachová nakonec vybojovala 15. místo ze 7 boje, tak jak jste viděla ten druhý den? Úplně se mi to nepovedlo tak, jak jsem si představovala, ale byla jsem dost unavená, takže nakonec ty výkony byly takové průměrné, ale těm holkám se taky moc nedařilo. Myslím si, že to je kvůli tomu časovému pořadu, co je hodně roztahaný, takže nakonec se na to 15. místo stačilo. Takže s tím 15. místem spokojenosti je s výkony ani tolik ne? S pořadím jo, protože odjížděla jsem, bylo to v podstatě tabulkové postavení, s kterým jsem odjížděla zhruba. A jde vidět, že i ty holky se trochu trápily, takže ty podmínky nebyly stoprocentní na nějaké výkony velké, ale myslím si, že jsme se s tím poprali nakonec nějak. Která disciplína vás nejvíce pozitivně překvapila z obou těch dnů? To je těžké, to už se mě ptali nahoře, úplně jsem si nemohla vybrat. Ale byly to takové průměrné výkony všechno, no. Nic se mi extra nepodařilo, ale v tom víceboji to tak někdy chodí, no. Vy jste říkala, že se těšíte na závody na velkém stadionu, tak užila jste si to z tohohle hlediska? Po téhle stránce jo, aspoň jsem měla trochu času se tady porozhlédnout. Hlavně při tom závěrečném kolečku. Ano, tak je zážitek, když vlastně ta Thompson skákala nebo šla nějakou disciplínu, tak hrozně to roztleskávali a jde to slyšet to publikum. Tušíte, kam povedou teď vaše další atletické kroky? Tak pro letošní rok už máme vlastně jakoby na pořadu asi jenom družstva a budeme se domluvat s trenérkou, co dál přiřadíme za závod ještě další. Děkuju moc.